Egypt. Jedna z největších civilizací starého světa. Za 200 století pátrání a vykopávek byla odhalena neuvěřitelná tajemství a úžasné objevy. S použitím nejmodernější techniky a informací z posledních výzkumů teď tyto nálezy znovu prozkoumáme. Největší světoví odborníci se poprvé v historii spojili a vytvořili jedinečný seznam 10 vrcholných objevů starého Egypta. Česká televize uvádí 10 vrcholných egyptologických objevů, první díl. Každý z těchto 10 objevů má sám o sobě obrovskou hodnotu. Jde ale o mnohem více. Je to klíč, cesta do jedné z nejúžasnějších civilizací, jaká kdy na naší zemi žila. Tyto objevy jsou skutečnou branou do minulosti. Umožňují nám pochopit, jak staří Egypťané žili, jak přemýšleli, co dělali. Předměty nalezené před mnoha desetiletími, dokonce staletími, stále vyvolávají otázky. Jak mohly zprávy na zdech změnit tuto prostou hrobku v místo znovuzrození? Samotné scény a slova napsaná na stěnách hrobek jsou vlastně jako počítačový kód nebo návod k použití. Co se skrývá za vlnou násilí, která znesvětila nejkrásnější egyptské hrobky? Rozhodně se jednalo o organizovaný zločin, dobře strukturovanou a organizovanou skupinu mužů. Stavili v takovém měřítku, jakému se po tisíce let nikdo nevyrovnal. Jak to dělali? Nikdo přesně neví, jak tito lidé pouze s pomocí jednoduchých nástrojů a vlastního úsilí dokázali postavit tak ohromující stavby. Po 30 staletí dokázala tato kultura přežít opakované nájezdy. Přežila všechny své protivníky. Egypťané měli tak silně vyvinutý cit pro kulturu, tak dlouhou historii, že skutečně spíš oni měnili ty, kteří je napadli, a ne naopak. Vytvořili nesmírně mocnou říši, která vládla déle než kterákoliv jiná v historii. Díky vědě, technologii a posledním výzkumům teď nahlédneme do skutečných životů a myslí tehdejších Egypťanů. Doktor Zahi Hawass je v současné době nejvýše postaveným archeologem v Egyptě. Je strážcem všech egyptských památek. Společně s týmem vynikajících vědců nás provede největšími egyptologickými objevy. Vezmeme vás na dobrodružnou výpravu, na kterou po zbytek života nezapomenete. První objev je dílem důmyslné technologie, která umožnila Egypťanům stát se jednou z největších civilizací. Tenhle objev byl jako zázrak. Ukazuje schopnosti starých Egypťanů. Převratný technologický objev je ukrytý uvnitř lodě. Loď faraona Chufua. Před více než 4,5 tisíci lety nařídil faraon Chufu postavit velkou pyramidu. To, co pohřbil pod ní, je však stejně tak působivé. Na tomto objevu je zajímavý způsob, jakým Egypťané tuhle neuvěřitelnou loď před 4,600 lety postavili. Loď faraona Chufua je jedním z nejpozoruhodnějších nálezů na světě. Kdybyste ji postavili na jeden její konec, bude vysoká jako 13 podlaží. Skládá se z 1200 kusů, které dohromady drží důmyslný systém dřev a vázání. Naleziště v Gíze bylo prozkoumáno mnohokrát. Tomuto objevu ale pomohlo štěstí. K tomuhle objevu došlo náhodou. Mnohé z těch velkých objevů přicházejí jen díky štěstí a náhodě. Psal se rok 1952. Archeolog Kamal El Malak dohlížel na vyklízení oblasti přímo pod Velkou pyramidou. Jižní část pyramidy byla úplně pokrytá smetím a kamennou drtí. A tak ho chtěli odstranit. Když to tu odklízeli, našli obrovské vápencové bloky pečlivě uložené v zemi. El Malaka to zaujalo a tak do jednoho z nich prorazil malou díru. Když se tam podíval, řekl mi, cítil jsem historii.
Objevil 41 obrovských vápencových bloků o váze mezi 17 a 20 tunami. Zakrývali hlubokou jámu přes 30 metrů dlouhou. Egyptology ale nadchnul obsah té jámy. Byla to obrovská hromada dřeva, lan a vesel. Ta prozradila tajemství. Proč by Chufu pohřbil v poušti pod svou pyramidou loď? Odpověď dokládá, jak Egypťané nahlíželi na smrt a co si faraoni mysleli, že přijde po jejich smrti. Pyramida měla ukrýt jeho tělo, ale jeho duše měla odejít, měla se přeměnit. Chufu byl králem a také bohem, takže když zemřel, sjednotil se s bohem slunce. Vstoupením na nebe se měl faraon spojit se slunečním bohem Rém. Společně pak měli vykonávat každodenní sluneční pouť po nebi. Egypťané věřili, že je ponese velká loď. Pro Egypťany to bylo něco naprosto logického. Oni viděli loď ne jak pluje po nebi, ale spíš jak pluje po řekách, které obklopovaly celý jejich svět. V myslích Egypťanů měla tato loď jasný a praktický účel. Měla se použít v posmrtném životě. Chufu byl králem a zároveň bohem. Když tedy zemřel, nejenom, že potřebovala loď, aby na ní mohl navštěvovat svůj lid, ale mnohem důležitější bylo, že se měl spojit v jedno s bohem slunce. Chufuova loď měla svého pána donést až do nebe. Měla tedy zásadní náboženskou roli. Dokládá však také něco jiného. Skutečnost, že lodě a voda byly středobodem života v Egyptě. Chufuova loď je perfektním dokladem důležitosti Nilu pro staré Egypťany. Lodě znamenají Nil a Nil to byl Egypt. Egypťané potřebovali Nil kvůli jídlu, vodě, zavlažování. Ze všeho nejvíc ale Nil využívali k pohybu z místa na místo. Nil spojoval sever a jih Egypta. Egypťané obchodovali s vnějším světem právě po Nilu. Bohatství, které jim přinesla řeka, umožnilo růst jejich říše. Pro život egyptské civilizace byl Nil tím nejdůležitějším. A proto můžeme spolu se starými Egypťany říct, že Nil stvořil starý Egypt. Poklady, zlato a šperky přicházely z Núbie, daleko na jihu. Tvrdá žula, ze které jsou postaveny úžasné egyptské památky, cestovala po řece stovky kilometrů až z Asuánu. Faraoni vysílali obchodníky do země Punt, tisíce kilometrů na jih. Obchod, založený na lodní dopravě, přinesl do země obrovské bohatství a umožnil egyptským faraonům vystavět mocné impérium. Důležitost lodí pro staré Egypťany je patrná také z nástěnných maleb. Tato umělecká díla ale nedokáží odhalit důmyslnou techniku, kterou Egypťané při stavbě takových člunů využívali. Loď byla díky uložení pod pyramidou dokonale zachovaná. Pro archeologii je objev takové lodi jako odkaz v láhvi. Vypadá to, jako by tyhle trámy zrovna vyšly z loděnice. Ne jako když už uběhlo 4500 let. Archeologové mohou prozkoumat technologii stavby lodí, jako kdyby byli před 45 staletími přímo u toho. Každý z 1200 kousků trupu byl vyřezán ručně. Vidíte tady velice důmyslný systém, jak do sebe jednotlivá prkna zaklapnou. Každý kus přesně padne do kusu, který je nad ním, pod ním, na jeho konci. Pozoruhodné je ale především to, jak jsou jednotlivé kusy spojené. Egypťané nepoužívali při stavbě lodi hřebíky ani nic podobného. Žádné šrouby, nýty, tmel. Loď drží pohromadě díky trávě. Říká se jí halfa a roste po celém Egyptě. Tyhle dlouhé trsy trávy jsou velice drsné. Když ale určitým způsobem zpracujete, dostanete velice silné a přitom ohebné lano. Restaurátoři vyrobili model lodi v měřítku 1:100.
Takhle používali provazy, aby spojili jednotlivé kusy trupu lodi. Neuvěřitelné. Vyvinutí této techniky znamenalo pro Egypťany výhodu nad ostatními kulturami. V době, kdy byla postavena Chufuova loď, se lidé v ostatních zemích, o jejichž existenci víme, prostě vydlabávali kanoe z kmenů stromů. Technologie svazování prken znamenala, že Egypťané dokázali postavit daleko větší lodě než jejich současníci. Mohli naložit větší náklad. Cestovat na větší vzdálenosti. Mohli obchodovat s tehdy známým světem. Egypťané se neomezovali jenom na cesty po Nilu. Bez potíží dokázali vyplout do Středozemního moře, na místa, kam oni sami chtěli. To bylo základem obrovského ekonomického úspěchu. Takto byla stvořena civilizace, která přetrvala 3000 let. Mohla tak vzniknout nejúspěšnější supervelmoc, jakou svět kdy viděl. Chufuova loď je prvním z největších egyptologických objevů. Lodě dali vzniknout velké říši. Bohatství, dovezené obrovskými loděmi, bylo použito při velkých stavbách. V Egyptě se stavěly chrámy a další monumenty v takovém měřítku, jaké svět dosud neznal. Všechny tyhle stavby by však nespatřily světlo světa, kdyby staří Egypťané neovládali umění, jak těžit obrovské kusy kamene. Bez kamene by nebyly ani sochy, ani hrobky. Mnohé z toho, co o Egypťanech víme, víme právě ze stop, které zanechali v kameni. Tým vědců se nyní pokouší odhalit tajemství starých egyptských kameníků. Při zcela novém pokusu se budou snažit ovládnout sílu, která vytvořila tento národ a zanechala jedinečný odkaz. Největší egyptologické objevy nám umožňují nahlédnout do starobylé civilizace, která přetrvala 3000 let. K jejím odkazům patří i obrovské a dokonalé stavby, které i dnes vyvolávají úžas. Vědci se snaží rozluštit, jak dokázali Egypťané, kteří měli k dispozici jen lidskou sílu, vytěžit tak obrovské kusy kamene, jako například tento nedokončený obelisk. Uvidíme pokus přímo v terénu. Tímto způsobem se pokusíme zjistit, jak Egypťané vytvářeli obelisk. Vyzvednutí nedokončeného obelisku. Nedokončený obelisk váží více než 1000 tun, tedy více než 500 terénních vozů. Leží ve starém lomě v Asuánu v Horním Egyptě. Obelisk nebyl z lomu nikdy odvezen. Proč jej Egypťané po tak náročné práci nakonec nechali na místě? Kdyby byl dokončený, tyčil by se do výšky 10-patrové budovy. Stál by jako nezbytná součást chrámového komplexu, ozdobený obrazy a hieroglyfy. Obelisk byl symbolem spojení mezi králem a bohem slunce. Obelisky jsou výrazem duchovna. Pro Egypťany byl obelisk symbolem slunce, sluneční paprsek, takže svým způsobem vodič síly. Obelisky měly fungovat jako vodiče duchovního osvícení a mohly tak sbírat a vydávat nebeskou energii. Museli jste mít jeden pevný kus kamene. Pokud by se vám rozlomil, znamenalo by to, že se zlomil i sluneční paprsek a tak byste mohli narušit božskou sílu. Když tedy stavitelé zjistili, že v obelisku v Asuánu jsou praskliny, nechali jej být. Smůla pro staré Egypťany, ale štěstí pro vědu. V archeologii jsou skoro stejně důležité úspěchy i neúspěchy. Důkazy na obelisku i kolem něj ukazují, jak tehdejší kameníci těžili tak obrovské kusy kamene. Tento kus nám jako tisícitunový stroj času ukazuje práci starou 3000 let. Vědci chtějí použít důkazy získané u nedokončeného obelisku ve snaze zjistit, jak to probíhalo.
Začali jsme objevovat úžasné věci, které obohatily naši znalost o obeliscích. Adel Kelany se celý život věnuje pátrání po starodávných těžících technikách. Tohle je velice dobrý příklad prasklin ve vrstvách žuly. Než začneme s prací, musíme hledat právě tohle. V žule se vyskytují přirozené praskliny, kde je kámen slabší. Egyptští inženýři našli tyto praskliny, zaměřili se na ně a mohli tak začít práci na vytesání kamene z podloží. Kdybyste na to šli postupným odsekáváním, dostali byste jen jednotlivé části. Vždycky museli najít slabé místo, díky kterému dokázali oddělit kámen od podloží. Ve druhé fázi bušili dělníci menšími kameny do praskliny a snažili se kámen odlomit. Tyto pradávné perlíky byly vyrobené z doleritu, kamene mnohem tvrdšího než je žula. Tato technika ale vyžadovala čas. A čas byl luxus, který si lamači kamene nemohli dovolit. Faraoni vždy museli stavět ve velikém spěchu. Mnozí z nich se obávali, že tu nebudou dostatečně dlouho. Průměrná délka vlády jednoho faraona byla méně než 10 let a žádný faraon by nesvěřil svůj odkaz svému následníkovi. Pomník měl stát celou věčnost, ale na jeho postavení jste měli jen velice málo času. Z velkého počtu žulových obelisků a soch v celém Egyptě je jasné, že lamači kamene museli najít řešení. Pod lomem našli archeologové stopy, které řešení naznačují. Tady je celý ten příběh. Je jako otevřená kniha. Dozvíme se tu všechno o tom, co Egypťané dělali. Ve spodní vrstvě jsou spálené hliněné cihly, spálené kousky dřeva a teplem poškozené úlomky kamene. Adel se domnívá, že přišel na to, jak egyptští inženýři dokázali proces těžby urychlit. Egypťané používali oheň, s jeho pomocí pak kámen vytěžili. Teplo ohně způsobí, že se kámen roztáhne a ochlazení zase jeho stažení. Tento proces kámen oslabí, může i puknout. Teoreticky tedy, pokud by Egypťané dokázali kontrolovat tento proces, mohli vytěžit obrovské kusy žuly. Adel svou teorii ale ještě nevyzkoušel v praxi. Nemůžu se dočkat, až uvidím výsledek. Je to něco úplně nového. Stejně jako tehdejší inženýři si Adel vybírá prasklinu v kameni. Hliněné cihly nalezené u nedokončeného obelisku naznačují, že tehdejší inženýři vystavili kolem zeď, která měla oheň udržet na místě a zabránit rozšíření. Oheň kámen zahřeje na 426 stupňů Celsia. Kámen se roztáhne a oslabí. Po 60 minutách velkého žáru se Adel může přiblížit. Schlazení vodou má za následek pokles teploty o 85% za pár vteřin. Kámen se rychle stahuje. Je to horké, moc, moc horké. Jakou škodu oheň napáchal? Adel teď může vyzkoušet, jestli se ohněm oslabený kámen rozbije snadněji než kámen netknutý. Po půl hodině je výsledek jasný. Dělníci snažící se rozbít ohněm neporušený kámen se téměř nepohnuli z místa. Za to u druhého kamene je vidět značný pokrok. Vidíte, jak založení ohně ovlivnilo žulu? Fungovalo to velice rychle, rychleji, než jsem předpokládal. Tím se vysvětluje, jak staří Egypťané dokázali vytěžit tolik obelisků v tak krátké době. Je tedy pravděpodobné, že oheň pomohl k tomu, aby dělníci mohli vytěžit velké množství kamene za krátký časový úsek. Dnešní operace vyřešila jedno z velkých tajemství technik starého Egypta. Archeologický experiment pak prokázal, že teorie byla správná.
Vysvětluje se tím, jak dokázali staří Egypťané těžit tak obrovské kusy kamene. Přišli jsme na to, jak přesně získávali obelisk. Tyto monumenty vyvolávají úžas ještě i dnes. Postavili je před tisíci lety, bez pomoci našich moderních technologií, a teprve nyní začínáme chápat jak. Třetí objev nás ale zavede daleko za hranice technologií, až k egyptským mistrům stavitelům. K mužům, kteří vytvořili jedny z nejpozoruhodnějších pamětihodností v historii. Velké objevy v Egyptě odhalují tajemství mocné a pohnuté civilizace, která přetrvala 3000 let. Staří Egypťané postavili mnohé z pozoruhodných staveb na světě. Nejpůsobivější z nich je Velká pyramida. Třetí objev se týká lidí, kteří ji stavěli. Nikdo přesně neví, jak tito lidé pouze s pomocí jednoduchých nástrojů a vlastního úsilí dokázali postavit tak ohromující stavby. Věda nám nyní poskytne odpověď na tuto otázku. Hrobky stavitelů pyramid. Až donedávna panovala o Egyptě vžitá představa, že tu faraoni a jiní urození využívali obrovské armády otroků. Nové objevy ale toto tvrzení vyvracejí. Odhalují existenci propracované společenské hierarchie a sociálního zabezpečení. Společnost, která je povědomá dnešním dělníkům, zaměstnavatelům i odborům. Pyramidy se nacházejí v Gíze. Před 4500 lety nařídil velký faraon Chufu vystavět to, co je dodnes největší hrobkou na světě. Tyčí se do výšky 152 metrů, váží stejně jako 17 budov Empire State Building. Lidé si mysleli, že velkou pyramidu museli postavit mimozemšťané nebo za pomoci kouzel kněží s tajemnými magickými schopnostmi. Její velikost téměř vylučuje logické vysvětlení. Až donedávna se mnozí domnívali, že byla postavena díky tisícům ubohých otroků. Teď ale doktor Havas učinil objev, který odhaluje skutečné tajemství stavby pyramid. Objevil jsem hroby stavitelů pyramid a proto jsem mohl napsat jejich historii. Je to pohádka o detektivní práci a archeologické forenzní vědě. V roce 1990 našel doktor Havas pozoruhodný důkaz. Začali jsme s vykopávkami a já jsem našel něco zvláštního. Našel jsem kosti a semínka. Nevěděl jsem, co to je. Uvědomil si, že hroby stavitelů byly postaveny ze stejného materiálu jako samotné pyramidy. Množství vápence, žuly a čediče. Z toho, co zbylo při stavbě pyramidy. Tentýž kámen, který používali při stavbě hrobky svého krále. Z kusů, které nepotřebovali, stavěli své vlastní hroby. O něco výš objevil tým doktora Havase propracovanější hrobky. Jedna nesla i jméno. Jsou tu hieroglyfy. Byl to zřejmě inspektor. Dohlížel na dělníky, kteří nosili kameny. Takže pracovní síla měla jasně danou hierarchii. Ten, kdo dohlížel, byl pohřbený výš než obyčejný dělník. Byl to odraz jeho vyššího postavení. Důkazy z hrobek naznačují, že dělníci měli různé role, rozdílnou zodpovědnost. Velmi se to podobalo struktuře dnešních stavitelských týmů. Toto je další jedinečný hrob, který jsem našel. Tento hrob patřil člověku jménem Nefertes. Tady je vidět jeho jméno, Nefertes. Co se mi ale zdá skutečně zajímavé, podívejte se na tu scénu. Nikdy jsem nic takového neviděl.
Vyrábějí pivo a také pečou chleba. A proto si myslím, že Nefertes mohl mít na starosti pekárnu. Sošky nalezené v Gíze jsou uloženy v muzeu v Káhiře. Ukazují rozdílné role obyvatel, včetně pekařů, chleba a vinařů. Další malované reliéfy ukazují vedení účetních knih a záznamů pro obchodníky. To opět dokládá velice dobře organizovanou pracovní sílu, obdobnou, jako je tomu v moderní průmyslové společnosti. Zdá se, že byli dobře placeni a bylo o ně dobře postaráno. A zřejmě tu existovala i slušná lékařská péče. Zjistili jsme, že mnoho dělníků utrpělo úrazy. Na ruce nebo na nohy jim spadly kameny. Pracovali při přesunování velkých kamenů. Kostry mužů i žen nesou známky velké námahy. Důkladné prozkoumání nálezů ukázalo, že se jim dostávalo překvapivě kvalitní lékařské péče. Janet Monžová je odbornicí na fyzickou antropologii. Specializuje se na studium starých kostí. Tady je jasně vidět, že v určitém okamžiku, dávno před smrtí této osoby, došlo ke zlomenině kosti. Kosti k sobě byly dobře přirostlé, patrně je na určitou dobu fixovaly. Podle dnešních standardů bychom řekli, že se to velice dobře zhojilo. Skutečně dobře udělaná práce. Zaměstnavatelé si tedy těchto dělníků dost vážili. Být dělníkem bylo privilegium. Dostávali jste dobrý plat, starali se o vás. Vlastně to bylo docela pohodlné zaměstnání. Hroby stavitelů pyramid prokázaly existenci organizované struktury profesionálů a nadaných umělců, kteří pracovali v týmu. Měli dokonce propracovaný zaměstnanecký systém výhod. Tento objev dokazuje jednu důležitou věc. A sice, že pyramidy nestavěli otroci. Hrobky v Gíze patřily obyčejným lidem a proto je zřejmě hledači pokladů ignorovali. Jiná hrobka, ukrytá celých 35 století, se stala nejznámějším egyptologickým objevem. Hrobka nejslavnějšího faraona Tutanchamona. Starý Egypt je jednou z nejdéle trvajících civilizací v historii. Vládli mu ti nejmocnější králové. Toto jsou sochy skutečných mužů. Kdo byli? Jak vypadali? Archeologové se to snaží zjistit i v hrobce faraona Tutanchamona. To není jen ikona všech soch. To je ikona celého světa. Kdo byl ten muž za zlatou maskou? Tutanchamonův poklad. Údolí králů na západním břehu Nilu. V údolí králů je celkem 63 hrobek. Ta, která patřila Tutanchamonovi, však byla po celá staletí skrytá. V roce 1922 se za jejím odhalením vydal velký objevitel a egyptolog Howard Carter. Howard Carter tady byl 5 let. 5 sezon se snažil nalézt hrobku, až jednoho dne ráno, když dělníci začali uklízet, našli 15 schodů vedoucích ke vchodu do hrobky. Hrobka ležela 9 metrů pod zemí, ukrytá ve vápencové skále. Konec chodby byl zablokovaný. Carter prorazil díru. A v té místnosti uviděl nádherné věci. Hrobka obsahovala nejenom tělo faraona, ale více než 3000 předmětů, které byly pohřbeny s ním. Od té doby je hrobka pro egyptology doslova magnetem. Všichni chtějí prozkoumat a analyzovat mumii i všechny předměty. Nyní se mohou archeologové dostat ještě dál, mohou spatřit mladého krále tak, jak ho ještě nikdo neviděl. Archeologové používají k prozkoumání 3,5 tisíce let staré mumie metody moderní medicíny. CT snímky dokonale zrentgenují tělo a počítač následně vytvoří trojrozměrný obraz.
Použití CT v archeologii je úžasné. Můžete tam vidět doopravdy všechno. Můžete zjistit, jak král zemřel i kdy zemřel. Vidíte všechno. Experti zkoumají záhadný otvor v hlavě krále Tutanchamona. Mohlo by to být zranění, kterému podlehl? Když se podíváte na lebku, zjistíte, že vzadu je vidět díra. Horní obratel je velice poškozený. Možná dokonce i spodní část lebky na velkém tylním otvoru. Zranění odpovídá škodě, kterou by napáchal nějaký útok. Díky tomu otvoru si všichni mysleli, že Zlatý král byl zavražděn. Skončil mladý král násilnou smrtí? Stopa může být zavádějící z jednoho důvodu. Mumifikace. Mumifikování je tak staré jako Egypt sám. Nikdo přesně neví, proč se starí Egypťané rozhodli mrtvé mumifikovat. Možná proto, že poušť přirozeně těla vysouší. Když zemřelo nějaké zvíře a zůstalo ležet v poušti, Egypťané je viděli a viděli také, že těla jsou dokonale zachovaná. První věcí, kterou Egypťané dělali, bylo vysušení těla. Používali k tomu látku zvanou natron. Bez natronu nemůžete získat mumii. Natron funguje jako sáček se silikagelem, který se dnes přidává k elektronice, aby k ní nemohla vlhkost. Natron je vlastně něco jako směs soli a jedlé sody. Funguje tak, že vysaje všechnu tekutinu z těla. Tak vzniká mumie. Některé orgány ale v sobě mají tolik vody, že je takto mumifikovat nelze. Kdybyste tam nechali orgány, tak vlastně svým způsobem schní a explodují. Dalším krokem tedy bylo odstranění vnitřních orgánů a mozku. Udělali do lebky díru, mozek vytáhli a lebku nechali prázdnou. Je tedy rána na hlavě výsledkem mumifikačního procesu, nebo jde spíš o zranění, které krále zabilo? Jeanette Monjová studovala CT snímky mumie krále Tutanchamona. Pokud dojde ke zranění osoby ještě před smrtí, říkáme tomu zranění antemortem. Pokud byla zraněná kost nebo svaly a osoba dále žila, uvidíte stopy po zahojení. Tohle vypadá jako zranění postmortem. Může se jednat o něco, k čemu došlo během balzamování. Díra v lebce krále Tutanchamona odpovídá otvoru vzniklému při mumifikaci. Nemá to nic společného s vraždou nebo něčím podobným. To je mimo pochybnost. Jak král Tutanchamon zemřel, zůstává tajemstvím, ale věda může pomoci odhalit, jak žil. Zdá se, že faraon neměl tak královské vzezření, jak naznačuje jeho maska. Má pěknou hranatou bradu. Jinak jeho obličej poměrně útlý, poměrně štíhlý. Samozřejmě nemyslím, že bychom si chtěli dělat legraci z krále, ale kdyby chodil dnes do školy, myslím, že by mu mohli děti dát nějakou legrační přezdívku. Snímky ukazují, že mladý král měl předkus. Ten na jeho slavné masce není vidět. Poklad, se kterým byl mladý král pohřben, přináší další odhalení. V Tutanchamonově hrobce se nalezlo víc bohatství než ve všech dalších egyptských objevech dohromady. Tato slavná maska byla pohřbena spolu se 6 vozy naloženými zlatem v hodnotě milionů dolarů. Jedinečnost tohoto nálezu však spočívá především v tom, že byl zcela neporušený. Kromě toho obrovského a ohromujícího množství zlata, které se dá vážit na stovky kilogramů, máme především kompletní pohřební výbavu egyptského faraona. Nalezené předměty pomáhají vytvořit představu o osobnosti faraona. Jsou to tytéž věci, které používal během svého života. Žasneme nad tím, že vynaložili tolik energie, aby vytvořili něco jako například tyhle alabastrové uzávěry do nádob. Naprosto dokonalá umělecká práce a přitom je nikdy neměl žádný člověk spatřit. Druh předmětů a péče, s jakou byly vyrobeny, nám dává nahlédnout do Tutanchamonova života.
Egypťané věřili, že posmrtný život se podobá tomu pozemskému, jenom je lepší. Takže si všechno potřebné vzali sebou. Předměty, které si Tutanchamon vzal do své hrobky pro posmrtný život, byly ty, které za života užíval. Víme, že měl rád jednu zvláštní hru s názvem Senet, protože s ním pohřbili všechny její součásti. Od velké herní desky a stolku až po malou cestovní verzi hry ze slonoviny. Asi takhle velkou. Tutanchamon byl svrchovaným vládcem Velké říše. Nalezené předměty nám připomínají jeho mládí a možná nám dávají nahlédnout i do jeho povahy. Carterův objev ukázal světu faraona. Moderní věda nám ukazuje člověka. Při důkladnějším prozkoumání pokladů z hrobky a královy mumie se patrně dozvíme ještě další detaily o skutečné lidské bytosti ukryté za touto maskou. Většina lidí ve starém Egyptě ale nebyla stejně, jako je tomu dnes, králi a královnami. Byli to obyčejní pracující muži a ženy. To oni tvořili srdce národa. Další objev ukáže egyptologům, jak žili tito obyčejní lidé, obyvatelé starého Egypta. Deset egyptských objevů ukazuje neobyčejnou civilizaci. Dochované trosky staveb nám ukazují, jak starý Egypt vypadal. Ale mnohem těžší je zjistit, jak žili tehdejší lidé. Je to skutečně jako klíčová dírka. Taková klíčová dírka pro nás jako pozorovatele do života ve starém Egyptě. Pátý objev nám nabízí možnost pochopit život prostých obyvatel ve městě stavitelů hrobek. Město stavitelů hrobek. Město Deir el-Medina nabízí vzácný pohled do každodenního života ve starém Egyptě. Stálo na západním břehu Nilu. Pozůstatky nedotčeného egyptského města jsou skutečně velice vzácným a cenným objevem. Město Deir el-Medina zůstalo v podstatě nedotčené. Pro archeology, kteří se snaží zjistit, jak se ve starém Egyptě žilo, je to skutečně obrovský zdroj informací. Město přežilo, protože bylo postavené z kamene. Většina ostatních egyptských měst stála podél břehů Nilu v zátopovém území. Byly postaveny z hliněných cihel a také řeka postupně odplavila. Na Deir el-Medíně je zázračné a uchvatné už jenom to, že se vůbec zachovala. Město bylo domovem asi 280 lidem. Stálo na neobvyklém místě hluboko v poušti, hodinu chůze od údolí králů. To vede k domněnce, že se jednalo o město postavené speciálně pro lidi pracující v údolí. Měli na starosti výstavbu a také výzdobu královských hrobek v údolí. Zdá se, že rodiny žily ve svých vlastních jednopatrových domech. Toto je vchod do domu muže, podle mne ne prostého dělníka, ale někoho výše postaveného. Zřejmě to byla docela vlivná osoba. Řemeslníci, zlatníci a stavitelé hrobek měli poměrně vysoké společenské postavení. Vždyť většina lidí v zemi tvrdě pracovala v zemědělství. Dělníci měli docela pohodlný život, když se to tak vezme. Zdá se, že v průměru pracovali 2 ze 3 dní. Při zvláštních příležitostech dostávali ryby a víno. Nejspíš byli rádi, že mají takovou práci. Obyvatelé Deir el-Medíny stavili faraonům hrobky, ale také svoje vlastní město. Z uměleckých děl na stěnách mohou archeologové začít skládat obraz o tom, jak žili lidé, kteří tu bydleli. Skutečně se můžeme dozvědět mnoho o jejich každodenním životě v Deir el-Medíně. Vyobrazení ukazují vzkvétající komunitu prosperujících a úspěšných lidí. Obrazy na stěnách ale ukazují, jací zdejší obyvatelé chtěli být, ne jací skutečně byli. Když se podíváte na to, co se dochovalo, jsou tam vyobrazeni v tom nejlepším světle, oblečeni do svátečního. To je ale jen ideál.
Jsou ale ještě další nálezy, které umožňují zjistit, jaký byl soukromý život zdejších obyvatel. Dělo se tu všechno možné, i to, o čem zrovna úplně nechtěli, aby to někdo věděl. Stopy jsou všude. Skály kolem města jsou z vápence, takže každý odloupnutý kousek, který je takhle hladký, může sloužit jako psací destička. A obyvatelé Deir el-Medíny jich také skutečně bohatě využívali. Můžeme to nazvat staroegyptskými lepícími papírky. Mohli je používat běžně, stačilo se jenom zastavit a sebrat je ze země. A vidíte, máte na co psát. Tyto úlomky známé pod řeckým slovem ostrakon se používaly k zapisování úředních záznamů i soukromých vzkazů. Skutečnost, že je lidé používali i k běžným vzkazům mezi přáteli, umožnila vědcům jedinečný a dříve v archeologickém světě neznámý náhled do běžného života. Jakoby nám skuteční Egypťané odkryli své soukromí. Ostraka ukazují, jak zdejší lidé trávili svůj volný čas. Rádi se napili, rozhodně se rádi milovali a stejně tak velice rádi klevetili. Z těchto nálezů je možné ukázat jejich život. Ze zápisů na vápencových destičkách je možné zjistit všechno o jejich životě před 3000 lety. Nálezy z Deir el-Medíny odhalují, že zdejší obyvatelé nežili obyčejným životem jako my. Tento objev nám vůbec poprvé poskytuje informace nikoliv o králích a královnách, jako to bývá většinou, ale vypráví nám o životě obyčejných lidí. Jejich život se ale odehrával mezi hrobkami mrtvých. Egypťané byli velice duchovně založení lidé. Věřili, že mrtví mají ze svých hrobů stále velký vliv na veškeré aspekty života v Egyptě. Jako šestý významný egyptologický objev nám doktor Havas otevře hrobku, která byla veřejnosti uzavřená po celá desetiletí. Ukáže nám to, o čem se Egypťané domnívali, že je zázračný přístroj dlouhý 274 metry. Na českém znění spolupracovali Petr Zvoníček, Tereza Zíková, Květa Smoláriková, Zbyšek Pantůček, Vilém Udatný, Zdeněk Mariška, Kamila Špráchalová, Zdeněk Hrubý, Babeta Čejková, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2011. Egypt. Jedna z největších civilizací starého světa. Za 200 let pátrání a vykopávek byla odhalena neuvěřitelná tajemství a úžasné objevy. Použitím nejmodernější techniky a informací z posledních výzkumů teď tyto nálezy znovu prozkoumáme. Největší světoví odborníci se poprvé v historii spojili a vytvořili jedinečný seznam 10 vrcholných objevů starého Egypta. Česká televize uvádí 10 vrcholných egyptologických objevů, druhý díl. Těchto 10 vrcholných objevů společně poskytuje ucelený pohled na život ve starém Egyptě. Pochopit život ve starém Egyptě je však nemožné, dokud nepoznáte, co si Egypťané mysleli o životě po smrti. Šestý objev, hrobka faraona Setiho I., nabízí neuvěřitelný pohled. Je to vlastně takový stopařův průvodce, neboli základní průvodce do posmrtného života. Vědecké zkoumání tu odhalilo tajný kód, který proměnil prostou jámu v zemi v přístroj pro znovuzrození. Hrobka faraona Setiho I. V údolí králů je 63 hrobek. Jednou z největších je hrobka faraona Setiho I. Poskytuje množství cenných informací o vztahu starých Egypťanů k posmrtnému životu. Hrobka Setiho I. je jednou z nejúžasnějších hrobek, jaké v údolí králů jsou. Setiho hrobka v údolí králů leží na západním břehu Nilu.
pozdním létě roku 1817 sem dorazil italský průzkumník jménem Giovanni Belzoni. Živil se jako cirkusový silák, ale svou druhou kariéru zasvětil právě egyptologii. Pozorně zkoumal geologické podloží v údolí králů a díky tomu objevil během 2 týdnů 8 hrobek. Třetí týden své objevy více než zdvojnásobil. Nicméně teprve ráno 16. října 1817 učinil Belzoni objev, který potvrdil jeho reputaci. Když Belzoni našel v roce 1817 tuto hrobku, bylo to jako zázrak. Oči mu jen zářily, našel úzkou chodbu. Domníval se, že je nedotčena. Setiho hrobka je veřejnosti uzavřená, a to z důvodu ochrany maleb na stěnách před vlhkostí. Doktor Havas je však jako hlava egyptské nejvyšší rady pro historické památky jedinou osobou na světě, která může nařídit hrobku otevřít. Vezmu vás sem z jednoho důvodu, abych ukázal veřejnosti, jak úžasná tato hrobka je. Vchod je hluboko ve skále. Hrobka je vytesaná ve skále více než 91 metrů hluboko. Vidíme tu jednu z nejkrásnějších ukázek egyptského umění celého starého Egypta. Naprosto vám to vezme dech. Nejenom krása formy, ale také neuvěřitelná živost barev, jaké používali. Jedna z překrásných scén ukazuje vztah mezi Setim prvním a bohyní Nut. Pozoruhodné na všech těch výjevech je, jak můžete vidět, že ona ho drží za rameno. Ukazuje mu tak svou podporu a požehnání při přechodu do posmrtného života. Archeologové zkoumají malby na stěnách, aby lépe pochopili, co si Egypťané mysleli, že se s jejich faraony po smrti stane. Tohle je jedna z mála hrobek v údolí králů, která nám říká, jak se z krále stane Bůh. Za tím vším je víra Egypťanů, že ve dne Bůh slunce Re jezdí po nebi a přináší tak na zemi život. V noci ale odchází do podsvětí, kde bojuje s démony ohrožujícími Egypt. Pro staré Egypťany byl tento cyklus naprosto zásadní. Věřili, že pokud by byl přerušen, slunce by nevyšlo, Nil by přestal téct a svět by zanikl. Úkolem Setiho po jeho smrti bylo spojit se s Bohem v jeho boji. Král splyne se solárním cyklem během několika hodin, kdy slunce prochází pod světím. Bylo nesmírně důležité, aby se stal součástí tohoto cyklu. To bylo jeho poslání v tomto jiném světě. Seti si musel zajistit, že se po smrti znovu zrodí, aby mohl naplnit svůj osud. Umělecké dílo, které nechal vytvořit do své hrobky, mělo fungovat jako kouzelná formule, která měla usnadnit jeho znovuzrození. Kouzelné formule jsou jako návod k použití nebo počítačový software. Fungují, mají dosáhnout určitého cíle. Bylo to umění. Bylo to logické, funkční. Jako řádky kódu naprogramovaného do počítače. Samotné výjevy a slova napsaná na stěnách hrobky by se opravdu daly přirovnat k počítačovému kódu nebo návodu k použití. Tato umělecká díla ukazují, jaký měli Egypťané vztah k mysticismu a k magii. Pro ně to byla skutečnost. Pokud věříte na kouzla, pak je pro vás kouzelná hůlka něco podobného. Je to nástroj, funguje, slouží určitému účelu. Teď jsme na druhém konci hrobky. Obrazy na zdi představují ráj. V ráji vládne Bůh Usír. Tento výjev jasně ukazuje, jak se Seti setkává s Bohem a spojuje se s ním. Jak ale může být Seti s Bohem v ráji a ve stejnou chvíli v podsvětí bojovat s démony? Pro Egypťany nepředstavovalo toto rozdvojení žádný problém.
Staří Egypťané měli o posmrtném životě velmi jasné představy. Věřili na paralelní světy. Egyptská náboženská filozofie umožňovala bohům a faraonům být ve stejnou chvíli na více místech. Musíme pochopit ten racionální úhel pohledu, logiku věci. Je to vlastně západní pojetí vycházející ze starého Řecka. Staří Egypťané v tom neviděli rozpor, spíš to považovali za dvě strany téže mince. Staří Egypťané vnímali okolní svět v porovnání s naším dnešním pohledem velice odlišně. Věřili mnoha věcem, které se nám mohou zdát podivné. Jako například, že se z faraonů stanou bozy a že duše mohou být na dvou místech současně. A také tomu, že předměty a obrazy měly skutečnou kouzelnou moc. Klaněli se svým bohům v největších chrámech na světě. Sedmý objev ukáže, že starý Egypt byl vybudován v podstatně větším měřítku, než jsme si dříve mysleli. Mnohé z jeho pozoruhodných staveb přitom mohou být stále ještě pohřbené pod zemí. Deset vrcholných egyptologických objevů odhaluje tajemství světa, který vzkvétal před 5000 lety. Podle některých odhadů ale 70% památek stále ještě leží pod zemí. Egypt je v porovnání s ostatními civilizacemi výjimečný. Jeho chrámy a hrobky jsou pohřbené pod zemí. Památky jako chrám v Achmímu. Ztracený chrám v Achmímu. Některé teorie tvrdí, že staří Egypťané vytvořili mnohem více staveb, než se původně myslelo. Ztracený chrám v Achmímu tuto teorii potvrzuje. Egypt je známý svými pyramidami v Gíze na severu země. Návštěvníci také proudí do obrovských chrámových komplexů na jihu v Luxoru. Nové důkazy ale naznačují, že Egypťané stavěli v kolosálním měřítku po celé zemi. Střední Egypt je málo známým územím pro turisty, ale i pro mnohé profesionální egyptology. Tohle by v budoucnosti mohla být další hlavní turistická destinace. Mohl by v tomto málo probádaném území ležet největší chrám, jaký byl kdy objeven? Achmím leží ve středním Egyptě, asi 322 km jižně od Káhiry. Tady se nacházejí pozůstatky po obrovském chrámu, jsou však pohřbeny pod moderním městem. Pro archeology je velice těžké pracovat v obydlených částech, ale pokud bylo určité místo kdysi vhodné k životu, pak je tomu stejně i dnes a žijí tam lidé. Problém Achmímu spočívá v tom, že je to živoucí město, které se budovalo celé tisíciletí. Takže starodávné srdce Achmímu bylo pohlceno urbanistickým vývojem. Rozvoj moderního města může být ale i výhodou. Při vykopávání základů je možné odhalit minulost. Rozvoj je dvojsečná zbraň. Když se na místě, jako je Achmím, rozhodli v roce 1980 postavit novou poštu, začali kopat a narazili na ohromující sochu. V roce 1981 pracovali dělníci na základech pro nové budovy a přitom odkryli obrovskou sochu. Byla to socha Ramese Velikého, jednoho z nejmocnějších egyptských faraonů. Socha je vyšší než 55 metrů. Je obrovská. Necelých 55 metrů odsud byla objevená jiná obrovská socha. Stojíme u nohy nádherné sochy ženy. Největší a nejzachovalejší, jakou kdy v Egyptě vytvořili. Je to socha jedné Ramesovy manželky, Meritamon. Mnozí věří, že ona byla královnou, která našla Mojžíše v rákosí a vychovala ho jako svého syna. Měřítko obou soch je ukazatelem toho, jak velký chrám mohl být.
Pokud z chrámu zbylo ještě něco, leží to pod dnešním moderním městem. Archeologové musejí objevit bez kopání, co leží pod zemí. Egyptologie je náročná věda. Nejde jenom o vykopávky. Patří sem i poměrně značný rozsah různých analýz. První stopou jsou zápisky cestovatelů z doby před několika tisíci lety. Ty hovoří o obrovském místě Achmín. V 9. století přijížděli do Egypta arabští cestovatelé. Popisovali, že přišli navštívit chrámy při rozbřesku slunce a odjížděli po jeho západu. Slunce mělo čas vyjít a zase zapadnout, než jsem skončil s prohlížením zřícenin. Dalším vodítkem ohledně velikosti budovy byla skutečnost, že chrámy byly stavěny podle ustáleného plánu. Chrámy ve starém Egyptě představují sídlo bohů. Je to místo, kde se nebeské království setkává s královstvím lidským. Je to vlastně myšlenka uspořádání kosmu převedená do architektury. Staroegyptské chrámy jsou stavěné podle ustáleného plánu. Kostely, mešity i chrámy jsou dodnes stavěny podle předepsaných standardních plánů. A stejně tomu bylo u egyptských chrámů. Když tedy archeologové prozkoumají chrám, mohou tuto znalost použít při určení velikosti Achmínu. Chrám boha Amon-Rea, vzdálený stovky kilometrů směrem na jih v Luxoru. Díky analýzám uspořádání luxorského chrámu mohou archeologové stanovit, kde jsou podle nich zbytky Achmínu. Mansur Borajik je odborníkem na typy chrámů. Myslím si, že chrám v Achmínu byl větší než tenhle. Uspořádání ale bylo stejné, jak ho známe z chrámu v Luxoru. Klasické uspořádání chrámu vždycky začínalo širokou dlážděnou cestou. Ta vedla k obrovské bráně, která měla po stranách dvě sochy. V Achmínu tady zřejmě stála socha Ramese Velikého. Následuje vnitřní dvůr. Tady nejspíš byla umístěna socha královny Meritamon. Následují další nádvoří, sahající 244 metry do vnitřního kněžiště chrámu. Rozvržení chrámu v Luxoru lze použít i na chrám v Achmínu. Na počítači mám obrázek místa. Porovnáním umístění achmímských soch s chrámem v Luxoru dokáže doktor Wegner odhadnout skutečnou velikost chrámu v Achmínu. Představu o měřítku chrámu si můžete udělat při pohledu na fotbalové hřiště, které je vidět na mapě. Leží na pravé straně. Je vidět, že pravděpodobný rozsah chrámu tohoto nového království odpovídá přibližně 4 až 5 fotbalovým hřištím. Máte před sebou poměrně dost veliký chrámový komplex. Díky těmto analýzám dokáží archeologové i bez vykopávek potvrdit, že chrám v Achmínu byl takto obrovský. Tady by mohl být začátek chrámu. Kněžiště bude pravděpodobně někde pod těmi domy. Abychom mohli s určitostí stanovit velikost chrámu, bude se muset provést ještě další průzkum. Nakonec budeme umět odkrýt celý chrám. Ukázal se nám tak nový obraz starého Egypta. Byla to větší a vyspělejší společnost, než jsme se dříve domnívali. Nepřetržitý sled budov po celé délce Nilu. Tedy ne jenom dnes slavná místa na severu a na jihu, ale také přímo uprostřed Egypta. Důkaz o civilizaci na daleko vyšší úrovni. Nejmocnějším vládcem této velmoci byl Ramese Veliký. Nálezy na stěnách jednoho z nejpůsobivějších chrámů v Egyptě ukazují dilema, které téměř zničilo jeho roli faraona. Tento příběh se vám odhalí v 8. objevu. Chrám v Abu Simbel. Ať už hrobky či chrámy, tajemství starého Egypta přitahují pozornost již po staletí. Jedním z nejtypičtějších chrámů a také jedním z největších je chrám v Abu Simbel. V
průčelí stojí čtyři sochy Ramese Velikého. Je to stělesnění Ramesova ega, nebo chcete-li Ramesova božství. Ohromujícím projevem všeho, čeho dosáhli, je rozhodně Abu Simbel. Chrám Abu Simbel. Chrám v Abu Simbel je klíčem k vyřešení dilematu, kterému čelil každý faraon, jak vládnout jako člověk a jako bůh. Umělecká díla na stěnách vyprávějí příběh o tom, jak blízko byl velký faraon Ramese II. Tomu, aby ve svém poslání selhal. Abu Simbel se nachází na jihu Egypta nedaleko hranice s dnešním Súdánem. Ve skále jsou vytesané čtyři obrovské sochy. Každý centimetr zdí chrámu je pokrytý malbami oslavujícími triumfy faraona. V roce 1871, kdy na toto místo dorazil dobrodruh a čerstvý egyptolog Giovanni Belzoni, byl chrám zakrytý pískem. Belzoni se pustil do práce. Chtěl odstranit tisíce tun písku, ale jakmile odebral kyblík písku, z dun se dolů sesypal další písek. Už to téměř chtěl vzdát, když objevil jednoduché řešení. Když písek navlhčí, bude držet na místě. Jeho plán měl úspěch. Po čtyřletém boji konečně objevil vchod do chrámu a stal se prvním člověkem, který po několika staletích vkročil dovnitř. Chrám v Abu Simbel byl pomníkem největšímu egyptskému staviteli, válečníkovi a faraonovi Ramesovi II. Ramese II. Byl jedním z nejslavnějších egyptských králů v egyptské historii. Vládl více než 67 let a proměnil egyptskou zemi v otevřené muzeum svých velkých činů. Podrobné zkoumání nástěnných maleb a reliefů a také soch ukazuje dvojí roli egyptských faraonů. První funkcí je být ochráncem národa. Vynikající válečník, jedinečný hrdina, který ubránil Egypt před všemi nepřáteli. Druhá role se týká víry. Role faraona v oblasti víry nezahrnuje jenom jeho postavení hlavního kněze či prostředníka mezi lidmi a bohy. Král stojí jednou nohou v božském světě a druhou ve světě lidí. Faraonova autorita a moc závisely na tom, jak se mu dařilo plnit tyto dvě role. Ramese byl ale tak úspěšný, co by král válečník, že mu došli nepřátelé, což oslabovalo jeho vládnoucí pozici. Chrámové reliéfy popisují toto dilema. Celý příběh začíná jednou bitvou, bitvou u Kadeše. Ramese II. Vybojoval tuto důležitou bitvu. Byla to bitva u Kadeše s Chetity. To všechno můžeme vidět v chrámu. Na počátku Ramesovy vlády byl Egypt ve válce se svým mocným sousedem Chetity. Chetité vládli říši rozprostírající se od severního Turecka k Sýrii. Mezi jejich říší a Egyptem leželo město Kadeš. Reliéfy na stěnách chrámu v Abu Simbel jsou vlastně nejstarším uceleným záznamem vojenské operace v historii. Doktor Mohamed El-Biali zkoumá surovost bitvy. Tady je zobrazeno, jak Egypťané bijí a trestají Chetity. Zacházejí s nimi skutečně tvrdě. Byl to střet dvou velkých mocností. U Kadeše skutečně došlo ke střetu dvou velkých říší. Ramese se utkal tváří v tvář s celou chetickou armádou i se všemi jejich spojenci. Je to poměrně ojedinělý úkaz, aby se dvě tak obrovské armády střetly na bitevním poli. Reliéfy v Abu Simbel ukazují krutou bitvu, ve které se používaly tehdy nejvyspělejší dostupné zbraně. Poprvé použili vozy a koně. Proto mohli udržet říši. Egyptské vozy byly velice dobře ovladatelné. Dokázali se téměř na místě obrátit. Fungovaly jako takové řízené střely. Byly to F-16 své doby. Vozy umožňovaly vyrazit rychlostí 48 km za hodinu, vypálit co největší množství šípů a stáhnout se zpět.
Vlastně prováděli takové ostřelování. Přiblížili se, vystřelili šípy a pak se vůz otočil, zrychlil, aby se dostal zpět mimo dosah a pak mohl podniknout další nájezd. Ramese udržel Chetity pod kontrolou a úspěšně ubránil svou zem. V 21. roce jeho vlády uzavřel s chetickou říší mír. Nebyly už bitvy a tak Ramese nemohl plnit svou roli faraona válečníka. Co uděláte, když vám dojdou nepřátelé? Ramese měl politický problém. Abu Simbel ukazuje Ramesovo řešení. Šel do druhého extrému a soustředil se na svou roli v oblasti víry. Jelikož už nemůže dokázat, jaký je válečník, protože už nemá s kým bojovat, může říct, jsem žijící Bůh. Ramese se prohlásil za Boha. V tomto okamžiku stojí Ramese oběma nohama v božském světě a stává se žijícím Bohem. Na plný úvazek. Egypťanům vládne skutečný Bůh. Abu Simbel nebyl jenom chrámem určeným bohům, ale také chrámem samotného Ramese coby božstva. Ramese II. Postavil tento chrám pro sebe, jako boha, aby oslavil sám sebe. Tady jsme v kněžišti, nejsvětějším místě chrámu. Tady se Ramese II. Odvážil umístit sám sebe mezi bohy. Jeho sochu tu najdete společně s ostatními sochami tří největších egyptských bohů. On je jedním z nich. Je jim roven. To byl mistrovský politický kousek. Pro chatrného starce bylo prohlášení se za Boha dokonalým krycím manévrem. Nevíme nic o jeho mentálních schopnostech. Viděl ještě vůbec? Nebyl slepý? To zkrátka nevíme. Chrám v Abu Simbel ukazuje dvě nejdůležitější role faraona. Bránit Egypt a spojit se s bohy. Ukazuje, jak Ramese vyřešil problém, že byl příliš úspěšný jako válečník tím, že se stal žijícím bohem. Předposlední objev pokračuje ve vyprávění příběhu velkých faraonů v letech následujících po jejich smrti. Nechybí v něm organizovaný zločin, loupeže, vraždy a státem trestaný terorismus. Odhaluje také tajemství chybějících královských mumií. 10 největších egyptologických objevů nám umožnilo spatřit říši, která existovala více než 3000 let. Většina toho, co o starém Egyptě víme, pochází z nálezů z faraonských hrobek. Mnohokrát však byly objevené prázdné hrobky. Mumie faraonů v nich chyběly. Jedním z nejdůležitějších objevů v archeologii Egypta bylo nalezení královské skrýše. Egyptologové se museli vypořádat s otázkou, kdo je kdo. Tajemství zmizelých mumií. Objev skrýše zmizelých mumií nám nabídl pohled do politických poměrů Egypta na vrcholu sil. Je to příběh o organizovaném zločinu a státem potíraném terorismu, který téměř zničil svůj národ. Důkazy se nacházejí na západním břehu Nilu. V údolí králů se nachází 63 hrobek těch největších egyptských faraonů. Téměř všechny hrobky ale byly po otevření prázdné. Necelých 5 kilometrů od údolí králů se nachází další údolí. Nebyly v něm žádné hrobky a všichni se domnívali, že neskrývá žádné tajemství. A pak v roce 1890 tudy procházel pastevec. V trhlině v polovině jednoho útesu nalezl vchod do jeskyně. A když vstoupil do té jámy, uviděl chodbu tak asi 61 metrů dlouhou, vytesanou ve skále. Uvnitř byly ostatky více než 50 pohřbených těl, mezi nimi i mumie největších faraonů. Proč byly mumie právě tady?
Připomeňme si politickou a společenskou situaci v Egyptě před 3000 lety. Velké sucho a boje mezi znepřátelenými politickými frakcemi přivedly zemi na pokraj anarchie. Všechny tehdejší problémy, ekologické, politické, cizí nájezdy, vedly ke kolapsu celého systému. Vyspělý společenský systém se setkal zároveň s mnoha hrozbami. Problémy se řeší postupně, když ale přijdou všechny naráz, systém to neunese a prostě se zhroutí. Lidé čelili hladu a chudobě. Potřeba zlata je přivedla až na jediné místo, o kterém věděli, že tu zlato najdou. Do hrobek faraonů. Lidé sem chodili v noci, hledali mumie, vnikali do hrobek a vykrádali je. K takovým svatokrádežným činům docházelo z čirého zoufalství. Jakmile překročíte hranici mezi řádem a chaosem, ani víra v bohy, strach ze svatokrádeže nebo strach před věčným zatracením vám nezabrání vykrádat hrobky a ničit chrámy. Nešlo ale o činy jednotlivých zločinců. Určitě se jednalo o organizovaný zločin. Byly to dobře organizované skupiny mužů. Dokonce měli uvnitř skupiny i určitou hierarchii. Vykrádání hrobek je svým způsobem výnosné řemeslo, skutečně. Je to jeden z prvních příkladů organizovaného zločinu v historii. Do vykrádání hrobek byl zapojený v podstatě každý, včetně vysoce postavených úředníků. Pokud se sami neúčastnili vykrádání hrobek, tak přivírali oči a dostávali podíl. V chrámu v Luxoru ale byli kněží, kteří se považovali za strážce egyptského náboženství, chrámů a hrobek faraonů. A ti se rozhodli mumie ochránit a ukrýt. Chtěli chránit krále. Vzali všechny mumie a pohřbili je zde. Daleko ode všech. Nikomu to tajemství neprozradili. Skutečnost, že kněží mumie přenesli, umožnila vědcům studovat ostatky nejmocnějších vládců Staré říše. Když zavřete oči a vrátíte se o tisíce let zpět, můžete si představit tohoto krále. Mumie byly poté, co je badatelé našli, převezeny do egyptského muzea v Káhiře, kde jsou uloženy ve sterilním prostředí. Když sem teď vstoupíte, uvidíte mrtvá těla, díváte se na ně. Vystraší vás nebo rozesmějí? Pláčete nebo se usmíváte? Když se ale zamyslíte, je to poprvé, kdy na nás všechny tyto mumie promluví. Nejpozoruhodnější je ale to, co tu chybí. Faraonové byli pohřbeni s poklady nesmírné ceny. Žádná mumie ale u sebe neměla nic cenného. Když se podíváte na tyto rozebrané rakve, zjistíte, že zlato, drahé kameny a všechna ta nádhera z nich byla systematicky odstraněna. Jakoby se nabízel důkaz o konspirační teorii na vysoké úrovni. Když někdo uprostřed noci vykrádá hrobku a bojí se, že ho mohou zabít nebo že ho potrestá Bůh, bude pospíchat. Bude vyděšený k smrti, popadne, co uvidí a rychle uteče. Tato těla ale byla okradena metodicky. Což naznačuje, že to provedli samotní kněží. Titíž lidé, kteří mumie zachránili, nejspíš odstranili zlato a šperky, které jim ještě zůstaly. Přesto tito kněží zanechali vědcům neocenitelný zdroj informací. Bylo to svým způsobem dvousečné. Lze říct, že tím, že mumie ukryli na tajném místě a tak je zachránili, učinili něco dobrého. Zároveň je ale okradli. Podrobné analýzy odhalují skutečný život faraonů. Tento objev nám ale také umožnil náhled do společnosti ve starém Egyptě. Do společnosti na pokraji anarchie. Jakmile se dostala do úpadku, ostatní říše rychle této výhody využily. Egypt tak čekali stovky let cizích nájezdů. Egyptská kultura však zničena nebyla. Měla takovou sílu, že nájezdníci nakonec přijali egyptské zvyky a víru za své.
Tuto skutečnost dokonale dokládá poslední objev. Důkazy leží na pouštním písku i pod ním. Kdybyste tu kopali, najdete mumie pokryté zlatem. Stovky dokonale zachovaných, nedotčených mumií pokrytých zlatem. Celá staletí přitahovala stará egyptská civilizace představivost vědců, archeologů i dobrodruhů. Pod vedením doktora Zahi Havase vybral tým vědců 10 největších objevů, které nám vyprávějí o této pozoruhodné civilizaci. Dokonce i na svém konci dokázala egyptská kultura vytvořit něco, co vyvolává úžas i po tolika tisících letech. Pole plné nedotčených mumií. Stačí se tu rozhlédnout, doprava, doleva, kamkoliv. Začít kopat a najdete mumie. Údolí zlatých mumií. Během své historie byl Egypt napaden mnohými říšemi. Z našich poznatků je jasné, že egyptská kultura měla takovou sílu, že dokázala vzdorovat. Egyptská kultura, egyptská společnost, egyptské náboženství si podmanili dobyvatele. Oáza Bahria v západní poušti. První náznaky toho, že se jedná o neobvyklé místo, ležely přímo na písku. Kostry patřily pohřbeným tělům. Vyhrabala je divoká zvířata. Doklad o tom, jaká tajemství mohou ležet pod pískem. Neobjevil je žádný dobrodruh ani archeolog. Jejich objevitel vlastně ani neuměl mluvit. K tomuto objevu došlo náhodou. V roce 1994 se v poušti ztratil osel. Majitel ho našel, jak stojí na místě a civí do díry uprostřed pouště. Podíval se dovnitř. Viděl mumie. Pak jsem přišel já a začali jsme s vykopávkami. Bylo to jako sen. Objev tolika nepoškozených mumií je pro moderní vědu neocenitelným přínosem. Na počátku archeologických výzkumů v Egyptě objevili tehdejší první egyptologové velké množství hřbitovů. Vykopali těla, kosti, mumie vyhazovali. Byly rozesety všude. První badatelé při svém pátrání po pokladech mumie často vyhazovali. Jejich osud šokoval mnohé moderní archeology. Dokonce je používali jako topivo při přípravě večeře. Mumie nalezené v oáze Bahria jsou vzácným zdrojem informací. Máme tu celou populaci lidí, generaci za generací, na jednom místě. Před 2000 lety napadli Egypt Římané, kteří se tu usadili. Mumie pohřbené v tomto údolí patří právě těmto Římanům. Jsou z doby asi kolem roku 300 před Kristem. Chtěli dobít Egypt, protože to byla jedna z nejbohatších zemí u středozemního moře. Nachází se tu zlato, je tu obilí. Mají tu zdroje všeho. Je to takový šperk na císařské koruně. Zdejší osídlení se v průběhu času zničilo. Studie těchto mumií ale dokazuje, že egyptskou kulturu nemohlo zničit nic. Egypťané měli tak silně vyvinutý cit pro kulturu, tak dlouhou historii, že oni měnili ty, kteří je napadli, a ne naopak. Tohle jsou mumie Římanů. Egyptská kultura však určila, jak byli pohřbeni. Mumifikace se začaly provádět 3000 let před Kristem. Pokračovaly po celou dlouhou egyptskou historii až do římského období. Než přišli do Egypta, balili Římané svoje mrtvé dolněných tkanin. Na začátku měli mumie většinou obličeje úplně zakryté lněnou látkou. Egypťané ale přišli s rakvemi a posmrtnými maskami. Tady vidíte masku i s obličejem. Všechny ostatní mumie mají masku.
Masky dokládají přechod od římského způsobu pohřbívání k egyptskému. Je tu jasně vidět spojení kultur. To kulturní mísení se odehrává přímo před našima očima, z generace na generaci. Mumie ale skrývají ještě jedno tajemství. Část jich proto byla vyzvednuta a převezena na místo, kde je očistili a upravili. Na tomto místě se ukázalo, že masky nabízejí ještě hlubší pohled do egyptské kultury. Mumie jsou totiž pokryty zlatem. Staří Egypťané milovali zlato. V tehdejším světě to byla jedna z nejcennějších věcí. Pro Egypťany ale byla ještě důležitější víra, že těla bohů jsou ze zlata. Opět se nám nabízí hlubší pohled na to, čemu staří Egypťané věřili, pokud šlo o reinkarnaci a posmrtný život. Když zemřete, změníte se ze smrtelníka v božskou bytost. Proto na sobě mají zlato. Někdy přímo na obličeji, jindy na rakvi nebo na sarkofágu. Dokazuje to, že jste přestoupili ze stavu mrtvých mezi božstva. Mumie jsou dokladem, že Římané přejali egyptský zvyk používání zlata z náboženských důvodů. Stvárnění tváří přitom odkazuje na římský původ nových obyvatel. Zlaté mumie dokládají propojení egyptských a římských zvyků a vznik nové egyptské civilizace. Část ocení Římané, část zase Egypťané. Mumie z údolí jsou dokladem toho, že Egypt byl vždy nesmírně silná a rovněž přizpůsobivá říše. Díky tomu mohly přežít víra i tradice, které byly Egyptu vlastní. Vědomí vlastní identity jim dalo sílu přemoci každou jinou říši a naopak přijmout to, co přišlo potom. Už jsme vám ukázali všechny velké egyptologické objevy. Teď je můžeme shrnout. Dokončíme obraz světa starého Egypta. Světa, který si udržel svou moc a přitažlivost až do současnosti. Objevy ve starém Egyptě představují celá staletí dobrodružství a zkoumání. Ať už je odhalili první dobrodruzi nebo vynikající současní vědci, každý objev vnesl nové světlo na tuto civilizaci. Staří Egypťané byli zkrátka ti nejúžasnější a nejzábavnější lidé, kteří v té době žili. Egyptologie ale není jenom předmětem obdivu akademiků a vědců. Její odraz najdeme i v dnešním moderním světě. Odkaz starých Egypťanů je stále živý. I 2000 let po zániku této civilizace. Jsou to kořeny mnoha a mnoha kulturních tradic, které my považujeme za vlastní. Dokonce i v americkém a evropském kontextu. Jedním z nejdůležitějších odkazů dnešnímu světu je medicína. Nejstarší záznamy o prvním profesionálním lékaři v historii hovoří o muži jménem Imhotep, který pracoval v Egyptě před 5000 lety. Chirurgické schopnosti byly na vysoké úrovni. Neměli jen zachránit lidem jejich pozemský život, ale i připravit je na ten posmrtný. Při zkoumání mumifikovaných těl faraonů vyšlo najevo, jak velké znalosti měli Egypťané o lidském těle. Úspěšná mumifikace byla velice složitá procedura, která předpokládala opatrné odebrání hlavních orgánů bez porušení těla. Vyžadovala rozsáhlé anatomické znalosti. V některých případech přecházely tyto znalosti po celá staletí beze změny dál až do dnešních lékařských učebnic. Medicína není jediným oborem, za který vděčíme starým Egypťanům. Dnešní inženýři a stavitelé spoléhají na znalosti, které přišly z údolí kolem Nilu z doby před 4500 lety. Velká pyramida v Gíze byla postavená neuvěřitelně přesně, a sice při šířce 229 metrů s přesností 5 cm.
Řecký genius Pythagoras je známý jako otec čísel. Pracoval v Egyptě. Tady vymyslel matematické vzorce, které jsou základem pro moderní strojírenství a stavitelství. Čím více dnešní vědci zkoumají starý Egypt, tím více si uvědomují, za co všechno Egypťanům vděčíme. Pouť za novými objevy pokračuje i dnes. Je na lidech, aby se pokusili o nové objevy. Pokud ještě bude co objevovat. Je to ale nesmírně vzrušující proces. Nový směr pátrání leží v údolí králů. Tady se našla většina zásadních objevů starého Egypta od hrobky faraona Setiho I. až po Tutanchamonův poklad. Možná ale skrývá ještě další tajemství. Tuto teorii potvrdilo v roce 2006 i objevení nové hrobky nazvané KV63. Mnozí vědci jsou přesvědčeni, že v údolí jsou ještě další hrobky. Myslím, že ne všechna pohřební místa jsou už známá, takže možnost tu samozřejmě stále je. Z písemných pramenů vyplývá, že faraonů bylo mnohem více než nalezených hrobek. To je na tomto vzrušující, že stále ještě můžete na něco narazit. Nové vědecké analýzy naznačují cesty, kde hledat další hrobky. Staří Egypťané vyhledávali přirozené praskliny v kameni, aby si usnadnili hloubení hrobek. Je potřeba najít zónu, kde se tyto praskliny koncentrují. Stavitelé hrobek ji mohli s trochou štěstí objevit a v tom případě i využít. Jeden archeologický tým sleduje tyto praskliny v údolí králů. Tohle je ta zmiňovaná zóna. Všimněte si, jak vás ty praskliny doslova uhodí do očí. Pokud staří stavitelé před tisíci lety kopali hrobky podél těchto prasklin, pak je toto pravé místo, kde dnes hrobky hledat. Z toho vyplývá, že pokud budeme chtít hledat nové hrobky, pak by bylo dobré vzít tuto skutečnost v úvahu. Jenom čas ukáže, zda tato myšlenka povede k odhalení další tak úžasné hrobky, jako byla hrobka Tutanchamonova. Všichni archeologové se však shodnou v jednom. Ještě nás čekají nové objevy. Budoucí generace sestaví jiný žebříček 10 největších objevů a jejich důležitosti. Vědecké metody v archeologii se stále vyvíjí. Vědci jdou i nadále ve stopách průkopníků, jakými byli Carter a Belzoni. A stále přicházejí s novými objevy. Nikdy nevíte, jaké tajemství může egyptský písek skrývat. Tato tajemství nám odhalují nejenom záhady pozoruhodné říše, ale také silný odkaz, který zanechala tato prastará civilizace modernímu světu. Dnes můžeme žasnout nad nám známými velkými objevy. Budoucí objevy nám jistě přinesou ještě hlubší poznání jedné z největších civilizací v historii. Nesmrtelné civilizace starého Egypta. Na českém znění spolupracovali Petr Zvoníček, Tereza Zíková, Květa Smoláriková, Zbyšek Pantůček, Vilém Udatný, Zdeněk Mariška, Kamila Špráchalová, Zdeněk Hrubý, Babeta Čejková, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2011.